Tak jedem. To je byla kombinace. Tak ukáž, co tu máme. Yeah, it's reminiscent of like the 2022 chamber meta. You just have the Sky Breach, you're going to be really explosive with this comp. Fight for them. But here's the middle take here. Once they get spotted out, that's going to cause a reaction. Kámo, první smrt Hudy. GG. Marteen, první duel. První duel 2024 Martinovo. Jako je to docela gorgeous, no. Je to docela gorgeous. Jako měli staklý set, kde hitovali, ale... Oj! Čokocko. Ale jako... Mně by se to líbilo, ale... Jsem viděl Sligyho? To jsem neviděl. Tohle to nějaký clean. Clean anti jako. What? Zase ten... Ukaž cloudpové. Čím prostě oni nemají kontrolu bez ničeho. Jako B-main brawler, OK. Ale o midu neví, o Ačku netuší, OK, to bylo pěkný. Ale... Podle mě to je strašně těžký komp na hraní, no. Takže jim do toho jako nebudu kecat a budu se koukat, ale... Yeah, they can definitely prod a little bit more through B heaven, see what they can get, see if they can pressure out the defenders here. But here the jump spot sees him. Dobrý jump spotík. Ještě bez breach ultiny. Ještě bez breach ultiny. On si ji nechá. Kámo. Vás. To je skoro stejně dobrý kolo jako od pata hlavy. Jaký angle tam má Redgar? Co ten Redgar, co má za angle na heaven? To chci vidět. Breach ult někam? Nebo si ji nechávají? To se bijou CT? Ale počkej, čas? Nevím proč fandím Giantům, ale přišlo mi to extrémně dobrý. 1v1 Magnum. Na zkušenosti. Stick. Anti. Ale aspoň ty 4 na defendu byly fajn. Dobrý nade, dobrý nade. Bylo to nutný? Kolik bylo čas? Sakisium. Oh. Firepower mladých chlapáků. Ty máš Hudy. Datel Hudy. What? Line up na stun? Tak to vidím poprvé, kámo. Line up na rozhazovačku prostě, what? Proč nejsou v tom Valorantu demo, abych se podíval, jak tam stát celou dobu a jak to házel celou dobu. What? Jak ho zabil Fitinho? Kámo, Fitinho je taky goat, no. Fitinho je taky goat, jako. A do ventek proti Eku, jo? To by se mohlo to vymstít, ne? To je huge ultina od Magnace. Dva ve dva. Říkal jsem, že to může vymstít, no.
Hello? This is emergency. Kamínkovi hraje 2 to je pravda. To je přednahraný tady to, ten komentář. Kdyby vás zajímalo, co to mělo být, tak to omylem zrychlili. Kde jsi tam vzal? Jaký play? A jaký spray? To bylo insane. Blue coach. A dobrý replay, ukaž. To bylo insane. Insane spray down. Ale na mě furt tam prostě třeba 6 lidí. Mě to Paťa posílá celý den, ale tvoje klipy. Kámo, ale vem si, že já jsem vlastně, já jsem fakt úplně rozsuchaný, všechno. A on to hlavně začal to, že jo, děkuju, co on dělá Barbara, vole. Že on mi to napsat, že ho jako Barbara to se repre, ty vlastně říkám, kámo. Čej? To je asi jistota, ne pro... Nebo není? On je GOAT. Jako je, no, on je mega dobrý. Ty má, už nemá. A proč jí mrskl jen tak? No. Dochlapoval. Kam Nuki je úplně v prdě. Nuki má 0,9, ne? Třeba. Ne, 1,7 jenom. Jo, už. Ten je mega v tiltu tam. A ty psa neukázal ještě. O, no to nekouslo? No, teď jako to najde, no. Jako můžu jít do site, to je čistý. A měl se Jorul tu narytý, kámo. Tentokrát se nezamaskuje teda, ale... Tak bohužel, no, kámo. Shorty. Nezabije ho. Dobrý, tam. Wow. Sadní. Jeden náboj, Jako ty stany jsou dobrý, vole. Jorul race. Říkal rock and roll, no, tak... Kaž? Jak umřel Nuki na nade, kámo? No dost. Ty žálka, ne? No to je docela dobrý, ale... Karate? No, šarmate. Ale jinak... Jo, ještě tady ta pováčka. On to neslyší ten tap. Crazy jako. Magnum začít dogovat, ne? Počkej. Já jsem dělal prdelky! Ticho. On se ztratil, Roste břicho. Ne, shortinku ne. Patagon. Jo, to je škoda, ty vole. Škoda. Plastický. To bylo dobrý jak svině, vole. To je agresor, Martin. Tam ten to je mega cool figurace, to se flashneš kam, pak ruce nahoru piče odporčíš, vole. Jak ti chtěl hrát. Někomu musí to být zábavný, no. Takhle na stage ještě. Full ADHD, kámo, prostě. No, mu zkoušel zahrát na Botagoda disciplínu, no. A prd. To je flash. To je dobrý flash, ty odkud přiletěl. Tatečka. By Cloud kamaráda jednou už to málem měl, vole, tak co? Ty vole. Mít po druhý, vole. Jeden kill plant a má ultinu. On to píkne. Tomášek, vole. Tomášek je zkušený už, vole. On nesmí urvat jednoho jako, a pak mít čas ultnout. Flash. Má flash. Oh. Jako věděl jsem Cloudovi, kam jako Cloud je prostě goat, vole, hlavně na sobě teda. Jak třeba, jako si řekl, že dám to tomu duelistovi, který fraguje, a on to dá se šerifem, no. Malý věci. Španělský goat. Ale dobře, Nuki, dobrý take space. Náčko, Nuki musí kolovat už. Školuj, vole. Tam někdo kroužikuje? Žigimantasi, vole. Neblem, co dělá s bombou? To je stejná útina jak minulé, která z druhé strany. Díky bohu, když to zabil. Co se tady děje? Jako pyžamo na to má už, no, na rate, vole. Jako tenhle dát se screamem, ale mohl něco. Miss Jom. A nebo fake, to bylo
Ještě, vole. Přičeme rychlej ten lurka. Čumají se v zádech, no. To nebudou ever. Nacinkal. Jaj, Cloud, ale. Má toho sám, nebo ready, Nuki nemůže zabít v životě, jako. Nedá, no. Nedá, no, to je jako. A zdár, nervy. Ale Pipinho? Pipinho, ale. Kamo, Nuki si v životě, ten levou stranu si v životě neklíruje. Nikdy. Tam se dělá fake clone ze sebe. Pičo. Má jedno HP, kámo, Nuki, ale. Jak to trvá, nějak to trvá, nějak to trvá. Nějak ty vole. Kalen Cloud, pičo, dává hezky. A je ostrej, no. Tak co máte pro A nevím, co to napadne. Kdyby si to stahnul a strnul omylem oba, vole. A tam je stejně ten čin, kámeš na prvo, to je v píči, vole. A není ever asi ani. Písky je konec. To je dobrý double angle. Setup, no, dobrý setup, no. Ale jako musím uznat teda shoutout tu Nuki, vole. Shoutout velký. Nevím. Bu, vole. Bridge ult na top? To by mohli. Asi ne. To si nedá ty stačily jen tak nevím, ale nechci první vole. Hudy! Není to, dohráno. Šílenost, šílenost! Magnum! Vás! Magnum za 3. Kluci, půjdem 5 na set a 5 dobou, jo? Lepší už to neudělám, chlapi. Definito, jako kamera není Nuki na sajtu, no tak to neudržej, vole. Vás? Tak to je 13-7 teda asi. Ty to viděl na 13-8, kámo. Jako 10 asi nedají teda, vole, ale. Ale Magnáce pod peřinu a Nuki, prostě a je zpátky, a je to konec. on jim dal tu podporu mentální. Král se vrátil, vole. To je takový dížený ty pičo, ta barva. No, Redsko 5 minut to doufám, tam stojí furt. Kámo. Když jsme hráli na braku, na splitu, kam tak on taky pořád seděl, vole. O. No, nemá doufal, vole. Timing. Aziat, Aziat. Magnum, double peak, kluci pěkně. Tyvo, jak má 30, kámo. Tak Omendy, pojď. Indáfi. Kamo, na vycházce. Kamo se kouká na všechny angle, ale žádný, vole. Zamotaný to. Kamo, úplně hnusný, má ten mouse control. Počkej, má taky jednou už najednou. Má no. Co dělá? On nedefuje, ne? Na výhru. Stíhá? Jo, stíhá. Stíhá o půl vteřiny. Fakt nebo ne? Jo, ta kulička tam byla až potom. Já to nevím vůbec, ty kuličky, co vždycky říkáte, kámo. Breaks, they could just show a little bit of presence somewhere and try and see if they get in a great position, but Magnum succeeded, which is, I mean, it just shifts that position from being proactive to maybe just catching rotations, but they're actually still going to go with this one. Dostal Clouda do pusy. Ale Nuki. Ty vole, ten je v prdeli. Difference maker, some of his kills have been so impactful, but honestly, To ne. the slip through is going to be gutting. To se nesmí stát. Suník, ale výhodový jako. Ale tak to slyšíme to review. Jak to stopl ten Cloud na to? Zachraň ten tým. Cloud, kámo. Jako víc co, ale já nechci být na Nukiho, ale tohle dostat teďka, jako teď mi ho bylo líto, jako. Já už měl ADS kovat hlavně, kámo, pičo, ty sám, kámo. For at least 20 seconds. They're letting them sweat. Yeah, but they're Počkej, co se teďka děje, Ačko, jo? 20 seconds, they gotta A make tebe their Cloud mind s up, Lutinou, no. now. 20 vteřin. Jako Cloud, tak To nás chlává. Jako, je tam Cloud, no. Je to Cloud, no. Zkušenosti. Hezky to hraje ten Cloud. Dobrý stop. On mega dobře stopuje, no. Ještě Vajra, i Nuki se zaprcá. On je doma. Budete se mu srát, vole. Na side. Aby si si A mu to sebral. Dali prdel, vole. No. Takže tam je Joru ulta jedna od Jo, a i omenul, to bude šílenost. Wow.
Já už doběhne jako... Vypo, vidím o vypu. Shorty! Ty piče. Je, no. To tam právě jsem viděl, ale někdy. Ty vole. Tomáš! Trejzu teda, to je stalo. Vás? To je stalo. To je stalo. Tak asi GG, no. Počkej, ticho, ticho. Ještě. Jako, kam to jsou dávají 3 sajtu, kámo, to bych si nemohl to. Cloud si čekuje level. Šiny hodně na misi. Jestli mi dá v tom jiglu, jak je Magor, jako. O můj dá v tom jiglu, kámo. Jiggle. Just jiggle. You cannot die, vole. Co dělá Magnum? Myslím, že skapil to. A to je vyhraný, no. Jako ňuky žije, ale... Kámo, on vysere. Omenul ty noty, Počkej, ne, on trefil toho Omena, jeho to nezabilo, on ho to úplně zmátl. Tak jedem. Tohle, jaká volkovačka? Tohle je Pig Giant. Žádná sova. Takže tam je za Viper od Beagle. Red také Orbík. A volá taky dobrá, kámo. To ve ňuky hiluje sebe, jako by jsou sejčkou. A co jako? Cloud tady zase za 2 čum, to je prostě... Pičo. Hůdy by mohl jako s mou flashema. Shin na hit. Smoky, kámo, ještě to nevím teda, ale úplně si půjde. Takhle asi ne. To bylo docela... Nevím, jestli smart, ale vyšlo mu to hezky, ale... A ten obíček, kámo, není vůbec špatný, ale... No, lítěček je příjemný, no. A i na hold toho sajtu, že jo, vlastně. Je to tam čas, no. Nebo ta čepice, to jestli to není náhodou. Chceš volat tady? Je to dobré, nebo ne? Jakoby jdou do 5, jinak bych chtěl říct. To je taky dobré, no, podle mě. Na bonusek. Ale Pimpíňo? Jsme viděli toho druhého, teda tam moc vytýkně, ale... Tomáši, Hůdy si přebyl, než umřel ještě aspoň. Ty pičo. Bude za kotka, vole, jak Co lekl? L2 ale na ovladači, no, spamoval. Sloužor ještě. Hele, to byla ta. Teda Pinka, tu známe. Jsem na Magnát. Takové Cloud kamarády si tam může asi... No. To je škoda, ale ty vole, to mohlo být. Tak bylo na hlavě, vole. Ale už to tapní, vole. Ty piče. Magnum se nasral. Spadnul one way. Jeden náboj. Ty piče, to mu jelo trochu asi. Ty vole. Hůdy. Pěkný shoty tam lítají. Ty vole. No. To má půlku, no. Tam byla šance, ty vole. On Ever toho bejtu vždycky prostě, ale je mu to hovno. Kdo dělal ten flash, nebo jenom to? Jako flash. Nebo Harem? Harem to hodil, nebyl mě. Ne, ale byl dobrý, no právě. Je Harem. A prostě ňuky, vole, vzal si kámoši nahoru. No ale co když dostaneš tak kamerku a pak nemůžeš defovat, to jen sundáváš, tak máš 2 bindy, ne, jakoby. Jo, máš 2 bindy, no. Jeden jenom, what the fuck? Ty čo, aftershock kamar jde. Tak to jsem viděl už, kámo. Ty vole. Jako od mafy, jenom jsem to viděl naposled teda, vole. Už jak to házne, tak jsem viděl zle. A ukáž smouče v akci. Ještě Milan Tam kamera ještě na retake, staknou, ale takhle jo. Je nevím moc spaceu, ve kterém... Ok, actually Fitinho, vole... Mě vzal za slovo a vzal ten space. Ty pičo, molíček? Molíček? Tak GG, no. Prohraný proti Jaku. Takže si ho kliknout, to je insane. Redgar, IGL.
Jejich IG, jo. Hezký shoty. Jo, mají prostě 12 kol, ten Viper Orb, no. Padl. Woody. Kámo, taky ho se nepamatuju. No jaký ne teda si. No. Tyko, zapne ten smoke, něco jestli v něco uvidí nebo ne. Ukáž? To nevidělo? To viděla na mapě, no. Vitinho vidí nebo ne, koukej? Teď dej ho PVčko na něj do píče. No ani jdou, market. Ale Vitinho úplně a never. Bobík. Kleba. Mají něco? Pičo, mají 2-1 HP, vole. Čekaj, až bola spadne, ale. Ty pičo. Ty pičo. Ty pičo. Vas! Vas! Ty pičo, Hudy, vole, jakoby. Hudy kam. I wonder if they have to shift their focus from A towards like middle or B instead and just change the setup a little bit. Mám kabel. Tak to jich měl nerv s nám. To by bylo od boha, vole, zachráněno. Ty vole, dobrý take toho backsiteu. Ta sejčka nevypadá špatně, ale... Jo, ta vola piče pásky, no. Tak hoďme za defense, kamaríde, vole. No, tak to bude Ačko, že jo, tam, no. Mrskačka. No tak to Bčko potlačené, vole, kvůli tomu. Ty vole. Na Valorant ti řeknu, ale mám to otevřený. Lotus. Bych se taky podíval. Bych se podíval na Lotus, no. Ty ve Martinku. Počkej, co? Co? Jaký Martinku? Magnum šel na vole. A má... Pičo. Má zbraň. Kamaríde, to nechceš prohrát tohle. To má ale jí měl, no, tak to je... 7-5. Teď jako to je pech jak středně, no, kam na takovýhle jako. No, Magnum to hraje správně, jak šel do zádu. Tohle by se na Surge nestalo. To plant a kill. Tak to je jasný, ne? To moc taky hraje tak pěkně. Byl kamaráde Nuki, vole. Kam míří? No, bych mu věřil, ale teď nevím, vole. No, heče kamerka, vole. Ale dal svýho. A resík na další. Víček, no, Marta má ultinu, vole. Zajímavý counter modík od Narateho, actually. Pičo, pressure. Ale jako nice try, vole. Resík nezajímá. Jako pěstrovky budou hodně klíčový, kamaríde, vole. Přes smoky. A nemůžou ti jít záda. Schválně se to udělá, ale... Ty zašli jenom kam, porovnat ten třetí slorp. A dělá to, že jo? Jo, čum. Slorp, vole. Jsou tam, vole. No, ty vole. Někdy bych mu četl mysl. Redgar. No a to je prostě, si můžeš vyhulit, no. Kámo, to je insane ta vole. Ale, kámo. Geometrický mistr, vole. Vyhrává to ještě? Fungovat. Very aware of this though, but similar scenes on the other side. Doesn't get noted initially. Cloud clears up. Nebo? Nevím. Jen tak jako přemýšlím na hlas. Ale Cloud, vole. Nuki si tam dal, vole. Vole, Cloudíček, vole, mráček můj. Zkusím. Podle mě overcall že to je Ačko, vole. Tak je právě, no. Počkej, ale... to bylo být quadrakill, jako... Sačol? Grunexový sačol. No, Cloud je nejlepší. On je nejlepší. Vás. Jak to ne, Bobíka, to je goat, kámo. Tam to musí hodinu cílet. Můžeš si to ničit, no to je pad. A pak ty angly z toho píkovat, to je úplně banger. Pičo. To padá na jak to, že ho neflešla jako. Cloud, kámo. Přes tohle kuka neprojde se. Nejde outamenout, no. Pičo. Joura. Taky ale se s tím nestará, vole. Tak, ty hodinky to samo nevydělá, vole. To je jasný, vole. Je dobrá ultinka, vole. To je insane ultinka, no. FPSka do hajzlu, čum. A zdaj. To co mohl Marteen, ale... Klasika už to je papa, no.
tak je pressure do A-mainu a z toho jít. Tak to je nečekal v životě, kámo. No, teď dnes za 2 minimálně, vole. Patagot discipline, doufám. Jo, je tam Patagot. Nasypalo. Bohemer to budou. Jako rozmyslel hodně rychle, no, ale... Ale Cloud, no. Spray, vole, jo. Cílem běhal, no, ale prostě jako... To je jediná možnost, jak zabít toho Clouda v duelu, ale no. Co to tady vaří? Aha, já jsem ho boost nechal. To bych ocenil. Dobrá paranoja. Ty kráso. A ten kontakt mohl napadnout. Peníze mají, ale. Nechci dát orbíky asi. Plan damage, vole. Měl vypo. Jedno aspoň stáhu, ale... Kámo, já jsem milovník do těch sraček prostě, vole. Vývašek, že musí mít jediný brand, co dělá rapid trigger, že jo? Jakoby jsou nafejkovaný, že jo, ty jiný rapid triggery. Ta Apex je dobrá v tom, vole. Ale jinak to jsou jako... To je Coca-Cola, bro. Coca-Colu jen tak neto, vole. Nevyrobíš doma. Jako dík. Ale musím uznat, že teda jakoby Apexka byla hodně podobná, musím říct. To věřím, to jako jak stojí tak kláveska, vole. Ještě víc než looting, podle mě jsem koupil tak třeba za 5,5, vole. Teď za 3,5. Piča. No, Clouda jako... Jako ten si hodně věřil už, vole. Hlavně to nerosujeme, chlapi, vole. To je Milan save, no ten jako bys nás měli, ne? Co budeš dělat, kluci? Halo? Halo? Cože? Kdybychom snad jako měli kluci pohlídat za mě, ale... Save! Save! Čo, ale dobrý žolík, vole. Ještě flashík s tím, no musí dát hudy aspoň. Oni jsou ever. Ty pičo. Ever, no. Tady to může být ještě nebezpečný, jako tady to může ještě být nebezpečný, vole. Až prdel. Počkej, on ho viděl na minimapě, ale proč takhle... Ne asi. Kámo, kdyby ho urval, ne? To bylo třeba nejhorší klirování za chvíli typka ten kdy viděl, kámo. A umřeli na to jako... Jak umřel na to, naši. Tam prostě to nejde. Nenechaj ho, no. A kámo můj hráčům? No jasně, vole. První, vole. Je! Jako kdybyl teda, ale... A ušetří penízky, co asi? Kdy mu jí dal, tak už jako... Pičo. Počkej, ty slorby, to je víc než nepříjemný jako... Počkej! To je víc než nepříjemný. Počkej! Počkej! On je na hit. Jeden náboj! Ty vole! Ten mi dělá tlaky tady. Proč si nepopošel doprava, kámo, víc jakoby... Trapička bude dobrá, no. Trapička bude dobrá. Hodně bolzí žvatla. Trapíček? Trapíček? Kde je ten trapíček? Oni ho zničili? Nevím, co se děje, Jaký ne, to je šílenost. 2 z 0 a on se jich bojí. Tam byl nejde, vole. Počkej, ne. Je to šlapolin zahrá agresivně, než byl D-Tainutý. Počkej, ani nefilosujou! Kámo, jak to vyhrál, když jsem viděl, že jsou 2 ulty, jak jsem si definito. Nemáš flashe, ale 5 UP, jak to neresetuje se, nevím, no. Ten na fix, díky. Nevím, jdu se na to naladit pořádně. Když ten play není moc pro. Ale jako, pěknou ten waterfall je prostě... Vás, co se děje? Co se děje? Jak můj úplně nějak zmrzli? Tak to byly výsady, jak svině, jdu si... No. Právě jsem na stejný vlně aspoň, ale... Už pro mě ty týmy prostě, nebo jako... Jasně napaťas. Já nevím, ten auto jako je silnej, no, ale prostě máš 2 rány a ještě rushujou, ale jako jo, no. Jako třeba jeden kámor na dole přijde fajn, ale jako no. To na to Euro a pič na tom splitu, kámo, to jako... Ten auto jenom prostě přijde, kdyby těm bájům, no, že mají prostě ten shield, aby jako tapneš na jednu.
ale proti čistému eku bych taky hrál prostě radši tady to. A podle mě s tím, že ty hráči čekají, že ty týdenice lidi nebudou kupovat na druhý kolo, protože tam potenciálně může být outlaw. Tak to prostě kupujou. Jasný, Urbem nic, známe se. I se zahraničíma, i s českýma chlapama. Pěkný clear. Takový zájem, jako nechápem to prošlo. Oj. Zatím to vzali docela za út, ty karmín. No. Nějaký zamlklý, vole, ty Giants. Zaprdlí. way to get in there cleanly. They have very little left with this. Cloud, yes, can facilitate something, but this is uncomfy. They're forced in towards B here. There are very few options. Ty vole, to je huge kill, jako. Takes away Shin, but that plant is still precarious. Pičo, to je nebezpečný. Ty vole, kámoše pokrej. Co to je? Tam říkali. Tady jeden tam hrál na rankedu, ale hlavně. Jo. Tam říkali, že je 15 dní něco takovýho, 12 dní v Giantech. Mě jsem tam prostě narodil, ale ty pičo. Rád, že funguje HUDčko. Nuky musí, vole, hudy s hodinkama. Zvrdalo jsem, no, prefárek. Dobrý angle, se 7 životama, a on takhle tam vylez, vole. Teď chytne headshot, vole, od Magnuma. A, tak nic. Imagine, že by tady vyliskal někoho, to už by bylo jako zlomený stůl tam. Byl konečná, vole. Šikmo, vole, před Bčko. Takhle s tím hraje, kámo, já o tady vole, o ty vole vím, ale nevěděl jsem, že s ní hraje takhle, ale to je za game changer. VCT game changers, no. A tady jakoby prohraná už, vole, to je insane. No, já Brimstone ulti na ten granát, nebo co, ale. Kámo, ty pičo. To bude trošku... Kámo, Fetino je zpátky, ne? Magnum naše, no, to bude. Ty jobo, no. Nejdí se jak na plant? Tak nashledanou. Jo, to je vážný hrozně. Zkusil. To musí být nervy jak svině, vole. Pičo, ne, to mi neříkej ani. Kluci, vole. Tak ten what? This is devastating. This round's already in tatters by not checking that box. Jsem v životě viděl, jako ty piče, jako baffalo bych to strašně teda. I'm a little bit stunned. Especially after a timeout that you just had. Jsme dohráli, no, teď jsme dohráli. Pauza? Nebo už byla pauza? Koukni teď. Marteen asi nekrozer, ale. Kámo. Hlavně jak... Co? Úplně mimo, kámo. Zabil, tam ani nebyl ten týpek, vole. Nebyl, vůbec tam nikdo nebyl, prostě byl neviditelný týpka, no. Jo? No, to bych se nenasral, vole. Nebo nebyl na to, že byl ten smoke. Toto jsem fakt, vole, fanoušek. Hyper killjoy a tohleto taky. Tak tady už je konec, vole. A Giants nemají nic. Dupl národ. Vole, to si děláš. Ne, no tak tohle to je zaplacený, vole, tak to ne. Kamaráde. No tak tohle už je. Tak. To je jakoby jenom... Jako... Jako... Na Telwoodem. Ty vole. Tak možná to bude druhý dech, vole, jestli tady se něco uhraje, vole. Tady je. A mohl být trochu deeperči. Úplně nechtěl, no. To hodil jak... Bramboru. Majster v chatu napsal hudy ví. Ne asi, vole. Enemy Viper to je tvoje ultina. He does catch Shin, that opens up the floodgates to the potential of the lurk. But now look towards the side. Fatino is still waiting patiently. Ty vole. Takhle druhý dech, vole, to jako nemusím stát teď nebo někdy, vole. V3, there we go, response. A 5-7 ještě, vole. There's a disaster around this corner.
Disaster around this corner. Sačol. A dobrý poflash na mystika, vole. Tady tleskám, vole. Tím, co mám, kamaráde. Počkej, vás? Jakoby... No nic, vole. Bacha, tady na ty tleskačky, vole. Aby se tam nelíknul, vole, někde. Ale škoda, by takhle jednou ulít na streamu, no. Mohli urvat kluci ještě tady Giantu. Tam byl více řešit od Clouda. Redgar to jistí. To ne. Ten určitě nevyfne. Dát minimálně 2 doufám, jako. To tak ani prd. Ani prd. Jak tam plně dohráli, vole. Jako ten team flash to bylo konec. Kámo tam kdyho neflashnul, vole, tak to je zadarmo kolečko, no. A proč nezničil aspoň? Že je debil. Ale hezký sečníky. Jak odpadá se, vole. A ještě prohrajou. No jasně, vole. Kdo to vůbec nesere, jakoby hodinu stojí na jednom místě, kámo. On ještě jakoby hodinu stojí na stejném místě, jakoby repositioning nějaký to, jsem se to neučil. Cloud už má v píči, ten má úplně v píči. Shin taky. Dobrý typy. Pičo. Pič, to byl... Typek to myslíš, že je Terminátor. A Marteen je Terminátor! Jakoby rejska prostě, jak by řekala, že... Nemůžeš udělat chybu a je to nejtěžší postavička na světě, man. Prostě autem tam zabil týpka, chápe, autem prostě nové zabil týpka. Jo, Mebele jsme Queen. Shooting matters. I think Navi. Ty pičo. Jumpy. A tam bylo ještě jen, co skočil. Fastry take. V píči. To neustřílí, no. O, počkej, Nuki za 2. A ten Redgar teďko? Ten je lepší zbraň, kámo. No, byl tak, vole. Kámo, on se bál to, nevím. Nemá čas? Má! Oooo, má radost. To je Hoody? Nazdar. To je prostě životka jako tady to, no. No, dobrý, že je ver, no. To to udělá jakým vyjde, no tam prostě život. Oh, what? To nebylo on. No je tam běží zpátky, ne? No to byl to Elba. Nebyl někdo ze spoda. Oh. Počkej, Cloud se nasral, ale... Nebral třetího, tak... To je winnable. Není, ten nejdobrý, no. Tak to zkusil teda, ale... Ještě. A, Redgar. Kámo. Sešel, kámo. Ten tam byl ten sešel, jak může zabít, no, ale... 23 myslím, že hrál. Já to nestíhám, myslím. Já jsem na to koukal. Já doufám, že to stihnu. V pátek? A dneska je co? He's back? To možná pozdě, ale trošku, vole. Jako je hodně pozdě, no. Težká kamera na tým speaku, vole. Fnatic, vole! This is it! Jak se tady nakoloval. Rychlý Cčko. To je Nuki, kamaráde, bacha na to, vole. Ten boxík je insane, no. A! To je Paťa mi básnil, kamarádem. 15 minut, jo, 15 minut kuse, vole. Že musíme hrát tady afterplanty na tom boxu, je to úplně insane. Vždycky dáš jedno. Jako jo, vždycky, kámo, ale... O! No ale doleva. Aha. Počkej. O. Aha. Může být žolbank. Jo. Ale zrovna Cloud, kámo. Jaký smoke. Jet dash, vole, do smoke, no. Jako Redgar si ulít trošku, ale... Do toho leze, vole. Ten fanoušek, vole. Mám špatný pocit z tohle. Jako taky, kámo, si to prohrál, no. And they get a warning system, like whenever he gets somewhat close, this is a real blunder coming out. To prohráli. Ty jsi debil, vole. And that is devastating. If that's how you go down, Hoodie just powering forward. It's done and it's over.
Jakoby americký sen. Člověku porybám tvojich ludí na meláž, bo tutaj jeden, drugi, trzeci to umiera po belach. Z lewej suka daje dupy, z prawej żyga kolega.